vždycky v pondělí ráno v jedné části naší firmy máme v 9 hodin poradu. Já stávám kolem 10. A začínáme tu poradu pořád stejným rituálem a tím je takzvané pozitivní kolečko. To pozitivní kolečko znamená to, že každý z těch lidí, kdo tam je, má za úkol říct 2 až 3 pozitivní věci, které zažil v tom pracovním životě v minulém týdnu ve firmě. A kdo chce, tak může přidat nějakou osobní. A je to hrozně zajímavé, je to dobré to udělat, protože lidé vidí často jenom to, co se nedaří, to, co nejde, to, co jsme zkazili, a zapomínáme a přestáváme vidět často ty věci, které jsou pěkné a které jsou skvělé. A máme tam jednoho, který říkal, že nikdy nic říkat nebude, protože prostě to je blbost, ale teďka postupem času se to taky naučil a když něco má, tak se úplně rozzáří a řekne mám, jo, a mám víc, jo. A je to skvělé. A my dneska před sebou máme žálm 96, žálm, který nás vede k pozitivním věcem, který nás vede k věcem, kdy nás učí, jak vnímat Pána Boha z té jeho krásné stránky, z toho, co pro nás udělal, to, jaký je, to, jak se k nám chová, to, co stvořil. A já bych byl rád, aby to dnešní kázání moje, skoro to slovo kázání bych nerad použil, protože je takové tvrdší. Já bych byl rád, aby to bylo takové lehké letní kázání, takové pozitivní pro vás nadchlo, abyste odcházeli veselí do toho života a dobře naladění. Tak doufám, že se mi to podaří. Já vím teda, jak jste naladění, ale pojďme do toho. A ten žálm má mnoho témat. Já jsem ho dostal od Petra, jsi říkal super, když jsem se tak přečetl, jo, to je dobrý. A pak, když jsem do něho trošku pronikal, tak jsem zjistil, že tam je mnoho, strašně moc dobrých témat, tak jsem vybral 2, možná 2,5 témata spíš. Tak se s tím pak poperem. Takže pojďme si přečíst ten žálm 96. Zpívejte Hospodinu píseň novou. Zpívejte Hospodinu celá země. Zpívejte Hospodinu, dobrořečte jeho jménu, zvěstujte den ze dne jeho spásu. Vypravujte mezi pronárody jeho slávě, mezi všemi národy o jeho divech, neboť veliký je Hospodin. Nejvyšší chvály hodný, budí bázeň je nad všechny bohy. Všechna božstva národů jsou bůžci, ale Hospodin učinil nebe. Před jeho tváří velebná důstojnost, moc a lesk svatyní jeho. Lidské čeledi, přiznejte Hospodinu slávu a moc, přiznejte Hospodinu slávu jeho jména. Přineste dar, vstupte do nádvoří jeho, v nádheře svatyně se klaňte Hospodinu. Svíjej se před ním celá země. Říkejte mezi pronárody, Hospodin králuje, pevně je založen svět, nic jim neotřese. On povede při národu podle práva. Nebesa se zaradují, rozjásá se země, moře i s tím, co je v něm, se rozburáci, pole zazní jásotem, i všechno, co je na něm. Tehdy zaplesají všechny stromy v lese vstříc Hospodinu, že přichází soudit zemi. On bude soudit svět spravedlivě a národy podle své pravdy. Když jsem to četl, tak jsem si říkal, tak co vlastně říká o Pánu Bohu ten pisatel a co tam objevuje, nebo co objevil v Pánu Bohu. A našel jsem tady ty věci, ještě jsou tam další. On obdivuje jeho spásu. Obdivuje divy, které Bůh koná. Říká mu, že je ohromný, že to je ohromný Bůh, veliký Bůh. Chválí ho za to, že stvořil nebesa. Chválí ho za to, že jeho přítomnosti, že je mu blízko, tak je v tom sláva a nádhera. A taky říká, že založil svět, nebe, moře, stromy. A takový je Bůh. A ten text je krátký, ale my tam vidíme mnoho příkladů boží velikosti a toho jaký Bůh je. A tak mě napadla první otázka, kde já, budu osobní, kde já vidím boží velikost. A možná v tom můžete uvidět i vy, že máte možná podobné věci, kde vy vidíte boží velikost. Když žijeme, když jdeme životem, tak když potřebujeme, tak kde vidím boží velikost. Chci vám ukázat pár věcí ze svého života, které mě naplňují takovým obdivem vůči Pánu Bohu. A předtím, ještě než začnu, tak se vám musím přiznat k jedné věci, kterou musím říct tady, která je vážná, která probíhá u mě každou sobotu ráno, když vstanu, a já vstávám jako první v rodině.
a nikdo, všichni spí ještě, většinou, v drtivé většině, nevím proč. A já udělám v 8 hodin jednu takovou věc, že si zapnu televizi a tam je takový program. A my, protože jsme moderní vesnice, tak máme kablovou televizi a máme asi 100 programů na té televizi. A já v té televizi začnu sledovat rakouskou panoramu. Nevím, jestli víte, co je rakouská panorama, ale je to na ORF2 a jsou tam webové kamery, většinou alpských středisek, kde oni ukazují přírodu. A já jsem schopen si sednout na ten gauč a hledět na to a zapomenout na to, že mám jedna rohlíky. A jsem z toho úplně paf. Jsem paf z toho, jakou nádheru Bůh stvořil. A tak jsem tak jednou seděl, několik týdnů zpátky, přišla Danča a říká, a já jsem zase říkal, tady to je tak nádherné, tam je tak krásně. A říká, no tak máme za pár týdnů volný víkend, tak tam pojedeme. Takže jsme vyrazili, jeli jsme a mohli jsme zažít takové krásné, takové nádhery úplně v přímém přenosu. A já nejsem žádný horál, já nehlozím po horách vůbec, já se všude dovezu. A když k tomu vodopádu jsme šli 45 minut, tak jsem byl hodně spocený. Ale jsem úplně nadšený s tím, jakou přírodu Pán Bůh stvořil. Jak je to nádherné. Další místo, které vám ukážu, tak jsem viděl už před 11 lety, ale pořád ve mně je. Je to na ostrově, který miluje Dan s Dádou na Krétě. Možná mnohé z vás motivoval tam jet. A je to místo, které se jmenuje Elafonisi. Je tam nádherný bílý písek, mělké moře, teplé. A takhle to tam vypadá daleko líp, než na té fotce. A když jsem to viděl poprvé, jsme tam byli před sezónou, takže tam nebyly tisíce lidí. Takže to bylo nádherné. A potom to způsobilo to, že náš tříletý syn tam takhle, takovýmto způsobem se radoval z té nádhery, kterou jsme viděli, z toho úžasného koutu přírody. A když je mi úplně nejhůř, tak si vzpomenu na to, a jsem hrozně rád, že jsem to mohl vidět ve svém životě. A tam, když jsem v té situaci, tak úplně, naštěstí je to ve vodě, teda jsem té situace, takže nemůžu jásat úplně, protože bych se utopil, protože v tu chvíli šnorchluju. A to je to, když jsem mohl vidět Rudé moře, když jsem mohl vidět korálový útes. A já vám všem doporučuji, jestli máte problémy s tím, že nevíte někdy, jestli Pán Bůh existuje, tak si našetřete peníze, zajděte si do Egypta, zkuste vlézt do toho moře a zašnorchlujte si nad korálovým útesem, protože potom už ty pochyby budou buď vůbec žádné, anebo vůbec žádné. Protože to je tak nádherné. To je něco tak úžasného. Já vůbec nechápu, jak to Pán Bůh vytvořil. A vždycky, když si myslím, že už neuvidím nic nového, tak tam připlave jiná ryba, která je tak nádherná, že to je to něco neskutečného. A abyste si neřekli, že ukazuju jenom někde, že u sousedů je tráva zelenější, tak milujeme jedno místo se svojí ženou, kde chodíme skoro každý druhý den. Je to u nás na kopci nad naším barákem. A je to krásné. A každý den je to jiné. Každý den se to místo mění a je něčím nové pro nás. A my tam můžeme zažívat to, jaký je Bůh, jak krásnou přírodu stvořil. A nejenom v přírodě takové té fyzické, ale jsem hrozně rád, když můžu se bavit se včelařema. Vždycky, když potkám nějakou včelaře, tak z něho vytahuji nějakou informaci o včelách. Já to potom zapomenu, takže pro mě je to pořád nové, ale já jsem úplně fascinovaný světem včel a jak to funguje. Že včely existují a to, co dělají ve světě a jakým způsobem celé to společenství funguje. A mohl bych mluvit o dalších zvířatech, že úplně jsem fascinovaný tím, jak dokonalý je svět stvořený i v té části zvířectva. A poslední, kterou vám ukážu, která mě zasáhla před 17 lety, v době nebo ve chvíli, kdy se narodila naše první dcera, Natálka. A ona se narodila a už asi 3 minuty po té, co se narodila, tak jsem byl úplně unešený tím celým, jak to dítě vypadá. To je nádhera. Ale jedna věc, jedna část lidského těla mě úplně totálně dostala, možná překvapivě, a to je ruka dítěte. Já když jsem na to zíral. Ona, vidíte, že ta ruka dítěte neobejme skoro ani malíček, jak je malička, ale byla úplně dokonalá. Byly tam všechny nechty, byly tam všechny ty vrásky, měla všechny články prstů, takže 3 a 2. A
ale i na dlaní všechny ty, jak se tomu říká, no ty vrásky, které tam máme. Brázdy. No to byly brázdičky. Bylo to nádherné, bylo to krásné. A autor toho žalmu, který jsme četli, tak tu krásu nám říká, pojďte do toho, hledejte ji, zpívejte o ní. Uctívejte tím Pána Boha. A vede nás tomu, abychom za to oslavovali Pána Boha. A dokonce říká takovou věc, že zpívejte mu, zpívejte a zpívejte novou píseň, hledejte nové věci, hledejte nové podněty. A tam je ta výzva, která tam je mnohokrát na začátku zejména opakovaná, zpívejte novou píseň, zpívej mu celá země, dobře řešte jeho jménu, zpívejte. Pro mě je trošku těžké mluvit o zpívání, protože já jsem tady možná říkal, já totiž mám problém se zpíváním zejména doma, protože já mám doma zákaz zpěvu. Já jsem jako pyšné princezné. Mě zejména nejmladší dcera mi říká, tati, hlavně nespívej, prosím tě. Jo. A tak já si zpívám, jak potřebu. Ale hudba a církev, nebo možná hudba a lidstvo, to patří k sobě. To je neoddělitelné. A drtivá většina dnešních církví má svůj provoz spojený s hudbou a na mnoha setkáních je hudba jako jedna z částí. Dokonce jsou sbory, které mají, ty větší sbory mají hudební pastory a mají hudební týmy, které jsou placené, aby ta hudba byla úplně profesionální. A mělo to nějaký vývoj v historii, jak se hudba v církvi vyvíjela a jak křesťané přistupovali k hudbě. A i my dneska tady jsme zpívali tři písně, budeme ještě jednu, slyšeli jsme klip, takže možná čtvrtina, nebo možná i víc jak čtvrtina našeho setkání vlastně byla spojená s hudbou. A my vidíme to, že hudba je nástroj, který funguje a který Pán Bůh používá k tomu, aby k nám mluvil. A je to takový oboustranný nástroj. Je to, že my můžeme zpívat vůči Pánu Bohu a Pán Bůh pak nám něco vrací. Zajímavé je, že hudba není, že ta správná hudba není jenom v církvi. Ale já jsem mnohokrát zažil, když jsme byli na nějakém koncertě nějaké skupiny hudební, že jsem odcházel z toho koncertu, a nevím, jestli to zažili i vy, a byl jsem takový, já nevím, jak to nazval, takový čistý, takový radostný, takový pokojný. A ta hudba té skupiny mě naplnila jakýmsi, neumím to popsat, něčím hezkým. Každý stát na světě má svoji hymnu a ta hymna je písnička. Ta naše je taková klidná, jsou ty jižanské, které jsou takové echt, ale vždycky, když nastoupí sportovní tým a zpívá to s ním buď ten celý stadion, nebo teďka bylo mistrovství světa ve fotbale, tak s nima zpívalo těch 15-40 tisíc lidí, tak z toho čiší úplná síla, čiší z toho, opravdu jsou to grády a to nevíte, jak to funguje, kupte si za 150 korun lístek na hokej tady na Vsetíně a zažijete to. Jak funguje spojení přes hymnu s divákama a s těma hráčema na ledě. Je to něco, co dělá ta hudba, která to propojí najednou. My děláme se ženou Festival United a spoustou dalších lidí a se spoustou z vás. A hudba je tam možná ze třetiny, tam tvoří obsah hudba. A ona nevytváří jenom atmosféru a nějakou výplň toho programu a to, aby mladí lidé si mohli zaskutačit, ale skrze tu hudbu my vidíme, jak Pán Bůh mění lidské životy. Jak skrze tu hudbu lidé dělají nová rozhodnutí pro Pána Boha. Ať už, že se obrátí k němu poprvé, nebo se rozhodnou, že půjdou dál s ním, nebo že vyznávají hříchy a utužují vztah s ním. A to tak je. To člověk vidí a zírá na to, jak si Pán Bůh tady tu věc, jako je hudba, používá. A i ke mně musím říct, že skrze hudbu Pán Bůh mnohokrát promluvil, když už doma tajně zpívám třeba a dělám si svoje hudební bohoslužby, anebo když jdu autem, když mě nikdo neslyší, anebo když jsem v církvi a Pán Bůh ke mně promluvil skrze to, co se děje. A o tom je mimo jiné tento žalm, který nás vyzbízí k tomu, zpívejte Bohu, používejte muziku, používejte hudbu a Pán Bůh vám to bohatě vrátí. Protože píseň
je silnou modlitbou k Pánu Bohu. A my ji můžeme používat tak, že před chvilkou jsme tady stáli, a všichni jsme zpívali a všichni jsme se modlili. Někdy říkáme, že se málo modlíme v církvi, ale my jsme se teďka modlili 15 minut společně. My jsme 15 minut uctívali Pána Boha a vyznávali jsme mu neskutečné věci. Když si, kdybyste si znovu prošli ty texty, pokud jste dokázali rychle vnímat, tak jsme vyznávali opravdu velmi silné věci, které nám pomohly, ti textaři vlastně pomohli nám tomu, aby jsme toto mohli vyznat Pánu Bohu. A zajímavé je to, že se říká, tak pojďme, dejme chválu Pánu Bohu, takže pojďme ho chválit, pojďme mu vzdát úctu, ale tak už toho Pána Boha bývá, on mnoho věcí převrací. Takže když my k němu jdeme takhle s chválou, tak on v mnohem a mnohokrát víckrát nám ty věci vrací a dává nám to dobré skrze hudbu do života. Takže to je asi ta hlavní výzva tohoto žalmu, že máme být vděční za to, jaký svět Pán Bůh utvořil, a že modlitba skrze píseň je jedna z modliteb, kterou můžeme velmi dobře používat. A teď mám ještě jednu, takže to je to hlavní z toho žalmu. A teďka tam je ještě jedna taková věc, která mě zaujala, která mě zarazila a které jsem si řekl, že se pověnuju, protože jsem se s ní potkal před pár týdny nebo možná měsíci. A to je ten verš 13, ten poslední. To je takový zajímavý verš, který tam jak kdyby nepatří, ale je to zajímavé. Hospodin přichází, aby soudil zem, on bude soudit spravedlivě, národy bude soudit spravedlivě. A mě zaujalo to úplně poslední, národy bude soudit spravedlivě. A já se nechci pouštět úplně do tématu soudu a tak dál, ale přemýšlel jsem nad tím, a co se stane, nebo jakým způsobem Pán Bůh vidí český národ. A tak se nad tím musel přemýšlet. Jakým způsobem vidí Pán Bůh český národ? A říkal jsem si, asi chtěl jsem vám dát otázku, ale už to nebudu zdržovat, jak si myslíte, že Pán Bůh uvidí český národ? Co uvidí? Jestli uvidí tohleto, jo, že takhle my si, když se bavíme mezi sebou asi v drtivé většině, tak jsme takový, že jsme takový Švejci, jak všecko obejdeme, a ten krigl piva. Akorát teď jsem četl včera, že jsme ztratili druhé místo v spotřebě alkoholu a jsme až třetí na světě. Takže něco se děje asi pozitivního, nebo v těch dvou národech, v Rumunsku a myslím, že v Gruzii se děje něco negativního. Ale možná si na první pohled řekneme Češi, my jsme takovýto. A já jsem měl možnost se potkat a slyšet jednoho člověka asi tři měsíce zpátky na jedné konferenci, jmenoval se Pete Gregg, je to zakladatel modlitev 24/7 dlouhodobého celosvětového hnutí. A on tam měl slovo k Čechům, k českému národu, měl říct na závěr té konference, protože byl hlavní host. A on tam začal říkat věci, které jsem si nikdy neuvědomil. A on jako Angličan končil tím, a kdyby to řekl na začátku, tak bych asi odešel, protože on říkal, kdybych měl takové dějiny jako vy, pořád bych o tom mluvil. Jako, to je zajímavé. Dějiny, jo, naše. A on začal. Podívejte se na Jana Husa. Podívejte se, kdo vás předchází. Jan Hus, člověk, který přinesl velmi silně do světa, a myslím, že do celého světa, téma pravdy. A tady ten jeho výrok, hledej pravdu, prav pravdu, slyš pravdu, uč se pravdě, miluj pravdu, braň pravdu až do své smrti, je výrok, který je velmi silný a který je celosvětově známý ohledně téma pravdy. A my víme, jak dnes zrovna, v dnešní době, asi v každé době, pravda je tématem celé společnosti. A potom on pokračoval. Potom přišel s druhým tématem, které pro něj je velmi silné, protože modlitby 24/7 vychází z toho, co on poznal o moravských bratřích, takové jenom ilustrativní. Moravští bratři byli uprchlíci, kteří utekli v roce 1720 asi z českých států do Herrnhutu, do Německa, protože tady nemohli žít, takže utekli, vytvořili tam nějakou komunitu a v té komunitě oni začali se modlit nepřetržitě. A z těch modlitek pak něco vzešlo. A mimo jiné, i ty modlitby 24/7, ty novodobé, které dneska jsou ve možná 150 státech světa, a díky moravským bratřím a jejich příkladu se dneska církev modlí, a dnes po 300 letech lidé můžou prožívat to požehnání, které oni tehdy tam nějakým způsobem způsobili. A to byli Češi. Z toho Ochranova potom oni tím, jak se modlili, jak žili, tak vyslali spousty misionářů do celého světa. Tady jeden je v Grónsku, kde jiní byli v jižních zemích, v Africe, v Jižní Americe.
A při těch cestách se potkávali s různýma lidma. A dokonce potkali člověka, který se jmenoval John Wesley, s kterým když mluvili, tak on se obrátil naplno ke Kristu. A tento John Wesley spolu s dalšíma lidma založil metodistickou církev, která dneska má 60 až 80 tisíc členů, milionů členů. 60 až 80 milionů členů. Oni byli uprchlíci, oni neměli vůbec nic, neměli domov, neměli peníze, neměli nic, neměli budoucnost, ale dodnes z toho jejich příkladu, z toho jejich toho, co žili, toho, co jim Pán Bůh dal, tak vidíme požehnání na celém světě, na celém světě. A můžeme mluvit dál o Janu Amosu Komenském, o tom, jak byli lidé stateční v našem národě za komunistů, možná našem postoji jako státu a národa k Izraeli, možná jsme mohli mluvit o tom, jak jsme se zachovali krásně jako národ k ukrajinským uprchlíkům. Takže možná, že když někdy přemýšlíme o nás, o Češích, o českém národu, tak nepřemýšlejme jenom o tom Švejkovi a o tom, co se mluví negativně, ale podívejme se na to z většího nadhledu. A podívejme se na to, že český národ, možná Pán Bůh uvidí skrze tyto události, skrze ty, které opravdu ovlivnily svět a které jsou velmi silné. Takže buďme hrdí na to, kým jsme, buďme hrdí na to, že jsme Češi, protože máme opravdu skvělou minulost. A věřím, že i budoucnost. Takže co nás učí žalm 96? Ta první věc, že píseň je skvělý modlitební nástroj, a potom ještě jednu věc nás učí, a to je to, co tam je často taky, a tom zvýrazněné, že máme vyprávět lidem o těch božích divech, o kterých jsme se bavili, o tom úžasném, co Pán Bůh stvořil, co my můžeme vidět, že Pán Bůh dělá. Čteme tam, vypravujte mezi pro národy jeho slávě, mezi všemi národy jeho divech. Říkáme mezi pro národy, Hospodin králuje, pevně je založen svět, nic jim neotřese. Takže mluvme o tom, co vidíme, co prožíváme, jaký Bůh je, to, jakým způsobem k nám mluví. Mluvme o těch událostech, o těch zážitcích s ním. A je to dobré se povzbudit takhle v církvi, je skvělé, a tak je super o tom mluvit s lidma venku, s lidma, kteří nejsou v církvi, kteří neměli zatím tu možnost nebo tu milost poznat, jaký Bůh je. Takže mám pro vás takovou výzvu, jestli náhodou vás nenapadlo teďka někdo, s kým byste možná příští týden mohli mluvit o tom. Nebo když přijde nějaká situace v životě vašem, kde to stačí už jenom říct dvě slova a jste tam. Jste tam a mluvíte o Pánu Bohu. Mluvíte o tom, kdo je, kým je pro vás. Tak je z toho nevyužít. Nabrat odvahu a mluvit s lidmi o tom, jak úžasný, jak velký je Bůh, který stvořil ten nádherný svět, který stvořil všechnu tu faunu a flóru, který stvořil člověka jako dokonalé dílo. A který tady chce s náma budovat vztah. Takže to je taková moje druhá výzva pro nás. Takže mějme radost z toho, co Pán Bůh dělá, z toho, co Pán Bůh udělal, a nenechávejme si to jen pro sebe. A já vám teďka nakonec úplně pustím ještě jednu písničku od stejné autorky, kterou jsme slyšeli na začátku, od Simi Magušinové, která se jmenuje Čaro obyčejných věcí, neboli Kouzlo obyčejných věcí. A ona je teda klidná, ta písnička, ale je velmi silná v tom, že ukazuje na ty obyčejné věci, které každý z nás možná potkává každý den a možná si jich až tolik nevážíme, nebo si jich nevšímáme. Takže pojďme se naladit nebo prožít tady tu písničku, doufám, že nám pojede a že uvidíme všechno to, co ona do toho textu dokázala dát. Obyčajných vecí posypalo túto zem, po kúskoch si všetko zbieram len tak do šatky. Zaslúži si obdiv viac jak slávnych ľudí sieň, úsmev krásnej tety s trhou so slivkami z vlastnej záhradky. Smelý výstup strmou skalou a odhodlaný krok je pohárom vody smedným ústam podaný. Čerstvý vzduch je balzam našich tiel a myšlienok. Nič na tomto svete nevie tomu zabrániť. To tie majestátne hory a tie vrchy neoblomné zanechali stopy
vo mne. Pre lúčne kvety s pivonkami koncert začína, keď ich dievča od radosti vie vo veniec. Boh nám stvoril lúky, aby vôňu dali nám, daroval nám život, aby spoznali sme, čo je ľúbenie. Srdce odzaj bez nôh vie byť bežec najlepší, ak sa na to vedia oči inak pozerať. Slovo od priateľa ho veľa viac poteší, keď sa naša cesta chybným smerom uberá. To tie usmievavé oči a hodnoty neoblomné zanechali stopy vo mne. Stíši všetok hluk, ustane aj búrka, ak je vždy na blízku brat. Teplý august v strapcoch hrozna je dar do ľudských rúk, ktoré z lásky k druhým polievali vinohrad. To tie starostlivé ruky a to srdce neoblomné zanechali stopy vo mne. To tie starostlivé ruky srdce neoblomné zanechali stopy, zanechali stopy, zanechali vo mne. Bože, tak my ti moc děkujeme za to, co můžeme vidět na tomto světě, co můžeme prožívat. Děkujeme ti moc za to, co ty jsi tady pro nás udělal, to, jak jsi stvořil svět. Prosím tě o to moc, aby jsme to mohli vidět, aby jsi nám to ukazoval, aby jsme měli oči otevřené pro tu krásu a pro tu nádheru, pro tu dokonalost, kterou jsi vložil do tolika částí tohoto světa. Prosím tě moc, aby jsme to viděli v těch obyčejných věcech, které nás potkávají každý den a které nás budou potkávat i za 5 minut, za 10 minut, za hodinu. Ať se z nich umíme radovat a ať ti díky tomuto můžeme i více vzdávat chválu a více si uvědomovat to, jaký ty jsi dobrý a láskyplný k nám. A taky tě prosím za nás, aby jsme to nenechali jenom pro sebe, ale aby jsme to uměli poslat dál, aby jsme uměli tu radost poslat dál, aby jsme neposílali dál skepsy a pesimismus, ale aby jsme posílali dál tu radost, kterou můžeme mít díky tobě ve svých životech. A tak nám v tom pomáhají ten příští týden, pomáhají nám v tom dneska, pomáhají nám v tom životě a díky za to, jaký jsi a jak nás máš rád. Amen.